Jaro, jsi gola. Víte, že to bude dobrá.
To byl taky faul tohle. No, ale na nás. No na Kaju teďka. Ale, ale. Hezky, dobře. No, dál je tam. Ještě, Peťo. Bum, je tam. Kdyby tam někdo byl. Dědi. Jako to čadej. Proč ten pan zase leží? Se mám ho už promíchat. To jsem hodná, dělej to. Tak Péťo, co tomu říkáš? Ne, je to super, no. Super, viď, podařilo se. Nevěřil jsem tomu. Štěstí obrovský. Štěstí, no.